to spíš toho, koho vidíte, tak si lidi myslí, že jsou to takový chudáčkové, ti scénáristi, a že jsou takový šedí myšky vzadu, ale ono to tak není. Oni scénáristé, jako, asi jsme měli jet tam, ale zkusíme to vrchem. Budučka doprava. Až určitá arogance. Doprava. Určitě mrt produčním umělcům. Tady někde bude. Protože jo? Zkazí. Tady doprava. Jo. Jsme a tam. To je většině případů. No vidíš, takhle, jsme u jeho baránku. Skorom vždycky to zkazí ten režisér. Tady. Který potom ještě veře ty. Tady. Jo. Když si improvizujou, že to úplně to kazej. Teď si myslí, že jsou vtipný. Tak nejde, že jsou tak není, že jo. Chápete, to je